Novoluní v paně. Co musíte? Co tušíte, že musíte? Tyhle malé, nezralé nápady s tímto podtextem, ty pocity, to pnutí a tušení může mít v tento čas velký význam. Protože nás navádějí někam, kde se pro nás něco chystá. Nějaký výsledek, něco, co možná i celý ten týden hledáte, tak kolem novoluní bude nejvíc vidět, co by mohlo být dobrým tématem, možná i na dalších 12 měsíců. Odněkud nás to může odtahovat, ukazovat, že tady už není vyživená půda pro naši budoucnost. A čím víc se budeme bránit, tím víc nás to bude odtahovat pryč. Že se prostě máme otočit a jít dál, protože tam je něco lepšího a pro nás, řekněme, vyživenějšího. Takže co a jak nám otáčí hlavu více či méně příjemně? Kam nás to nutí? Je dobré tohle sledovat. Často se bude dít také v těchto dnech to, že sklidíme to, co jsme zaseli. Je dobré si uvědomit, že nás může nyní vzít za ruku takový rádce, který ukazuje nový směr, že se nám může dostat dobré rady, že se nám může dostat dobré náhody. A ona bude ukazovat někam, kde jsme třeba vůbec netušili, že by mohl být náš potenciál. Kdo vám v tento čas pomůže, poradí nebo vůbec postojí při vás, třeba jen postojí a nic neudělá, ale jenom vás podpoří tím, že je, tak takového člověka, řekněme, můžete využít i dál, protože tam vzniká oboustranně výhodná spolupráce. Stáváte se spolupracovníky a může z toho být něco víc. Asi tak bych to řekla. Tyto dny jsou plné náhod, intuice, silných pocitů, silné přitažlivosti k něčemu. Může tady být ale i silná lítost, že něco nemám, ale zasloužím si to přece. A tady je dobré v takové situaci zauvažovat tím stylem, že ano, zasloužíte si to. Máte-li tenhle pocit lítosti, prostě to v tomhle paním období nevzdávejte. Odplačte ty nánosy smutku nebo se s nimi nějak srovnejte. A zase prostě opražte kolena, utřete slzy a v tom novém nádechu neúnavně znovu hledejte nová řešení, nové cesty. Mohlo tu jít třeba i jen o to, aby z toho vašeho záměru odešla ta lítost. Proto vám to teď je tak hodně líto. Tak tu lítost zapracujte někam jinam, někam pryč, aby zbyl zase jenom ten záměr. A to paní novoluní je pak velmi užitečné v tom, že nám pomůže najít takové základové kameny, které na tom našem plánu opravdu drží. A je tedy dobré, aby tam nebyly ty zbytečné emoce, které spíš vším tím tak jako hýbají a kývají směry, které zrovna nepotřebujeme. Složité období, zároveň jednoduché, bude záležet na tom, co se bude dít. Já vám přeju, ať tím projdete co nejlépe a mějte se krásně.